Ano, právě, a už se nám to rozbělo, nekníž. No, nekníž tady v roce 2013 bylo 15.30. Ale pečko, nejde na 51.18, tak jsem na to zvědavej. Ale mají to docela pěkně rozběhnutý, myslím si, že by to po 20 mohlo být. Dobrý, jede! No? 23.50. Na bělej, a já přijdu někdy večer. Je to teprve blízké Bčko.